Vítejte v malebné obci Čín, jen pár minut od Slezské přehrady. Dnes tu pro vás mám byt o dispozici 3+KK po kompletní rekonstrukci, ideální pro pohodlné rodinné bydlení obklopené přírodou. Jmenuji se Vincent Vadas a děkuji vám, že jste se dodívali až do konce. Pokud cítíte, že by právě tohle mohlo být váš nový domov, ozvěte se mi a domluvíme se na osobní prohlídce.